No, takže náš záměr nějakým způsobem na Agrocentru Ohrada bylo vlastně vlastní maso a k vlastnímu masu, kde máme chov Highlandu, jsme chtěli k tomu dodat vlastní pivo, takže jsme, dá se říct, přemýšleli nad tím, jak to udělat a vznikl nápad prostě založit v Agrocentru mini pivovar. Toho nápadu se chytil vlastně můj syn a synovec, kteří vlastně to, dá se říct, iniciovali a tak jsme vlastně přišli na realizaci toho záměru, který se nám podařilo teda v roce 2013 ten mini pivovar otevřít. Dnes máme vlastně první výročí otevření toho pivovaru a dá se říct, že jsme jakoby spokojeni s tím, protože pivo se pije, lidi je mají rádi a dá se říct, že rozšiřujeme postupně vlastně ten sortiment těch piv a dneska vlastně se nám podařilo otevřít vlastně takovou pivní koupeli, který budeme provádět jako další atrakci našeho Agrocentra.